Recenze na Resident Evil HD Remaster je napsaná a teď přichází čas na to, abychom si v rámci videoboxu ještě malinko rozebrali nějaká další témata, která se s touhletou hrou pojí. Je tady se mnou samozřejmě Jirka, který tuhletu hru hrál v té původní verzi a bude tady takovým hlasem z minulosti, byť to nemyslím nějak hanlivě ani urážlivě. A já budu ten, kdo bude tady nějakým způsobem hodnotit ten aktuální produkt, tedy to, jak se remaster povedl a jestli vůbec má šanci oslovit i někoho jiného, než jsme my nostalgici v tomhle tom případě. Jirko, v první řadě my jsme spolu ten Resident Evil HD hráli v Let's Play, hrajete s námi, takže už tu hru i viděl. Je tam něco, co tě jako zaujalo, co z toho vystupuje a co tě překvapilo třeba i s odstupem těch let při vzpomínkách na ten první úplně díl a verzi? Já jsem si ji pod dojmem toho, co jsme viděli, dokonce koupil na PlayStation. Fakt? Pořídil jsem si ji a řekl jsem si, že ji ukážu Kristýně, aby se taky podívala na kus herní historie. No a když se ptáš, co mě překvapilo, nebo co mě zaskočilo, tak je to určitě to, jak jsem ve vzpomínkách měl tu hru zkreslenou. Mm-hmm. Jsem si ji představoval přece jenom mnohem soudobější, mnohem modernější. Ona to svýho času byla extrémně moderní hra. A zaskočilo mě, musím teda připustit, že nemile, ale to není chyba té hry, to tak prostě bejvá, že spousta těch mechanismů a spousta těch prvků v tom designu opravdu zastarala. Hmm. Tohle je takový téma, který se jako taková tenká linka vine celým tím článkem. Kde jsem se zamýšlel, tak trochu okrajově a teď možná i víc konkrétně na tomhle místě, jestli ta hra má vůbec šanci tedy oslovit hráče, kteří jsou zcela noví, mladí a Residentem minimálně těmi prvními díly nepolíbení. Můj názor a moje stanovisko je takový, že nemá šanci, absolutně. A ten zásadní a největší problém nevidím ani v tom, že ta grafika je prostě zastaralá, byť je to HD remaster, nebo spíš předělávka té GameCube verze, která opravdu tu pixelatou verzi prvního Residentu opravdu jako posouvá hodně daleko. Tak to není takový problém. Myslím si, že vzniká spoustu her, které jsou vizuálně slabší, ale pořád nabízejí dostatek jako zábavy v té hratelnosti obsahu a podobně. Ale je to ovládání. Já jako opravdu už jsem žasnul nad tím, když jsem to prostě včera dohrával kompletně celý a skončil jsem ten příběh s Jill, jak je to nemotorný, i když to hráš na tom gamepadu, který je tam zpřístupněný i s tou možností ovládat to analogovými páčkama. Právě to jsem chtěl říct, že to ovládání je ještě uzpůsobený těm moderním ovladačům a konec konců moderním konzolem, moderním počítačům a přesto nepadne člověku úplně snadno do ruky. Vlastně v té původní hře, když si ovládal jí na D-padu na křížovém ovladači, tak si měl možnost tou postavou jenom klasicky chodit k tomu, aby se mohla rozeběhnout, tak si musel zmáčknout, dejme tomu, čtvereček na PlayStationovém ovladači. Tady už máš možnost silou, jakou tlačíš na tu analogovou páčku, určit, jestli ta postava chodí nebo běhá. Myslím, že tam má jenom takovýhle dvě verze, že to není, že by se to neplynule nezrychluje. A přesto, jak už si ty naznačil, to střídání těch kamer je ohromně jako matoucí, protože ve stejné místnosti se střídají záběry spoza tvých zad a ujdeš pár kroků a najednou z něčeho nic se kamera přepne a ten úhel míří třeba na tebe, takže se díváš na tu postavu zpříma. A teď z části to ovládání myslí na to, že když tu páčku držíš dál v tom směru, tak ta postava pokračuje, ale tebe to může zmást. To znamená, když s tou páčkou nějak uhneš, tak najednou se ti ta postava otočí. Stávalo se to tobě během toho let's play, stávalo se to i mně, když jsme to zkoušeli doma s Kristýnou, že byť si myslím, že nejsem úplný nemehlo, zejména při hraní s ovladačem, tak jsem byl schopen vejít do místnosti jen proto, abych ji v následující vteřině opustil a vyšel jsem těma stejnýma dveřma, protože mě tak zaskočilo to střídání těch kamer. Takže statické kamery jsou velká nostalgie, něco, po čem se mi v podstatě i osobně stýská. Někdy u survival hororu, to a tam to připomínáme v recenzi, že nějaký moderní survival horor třeba to připomene, je tam nějaká taková reminiscence nebo malá část, která používá tu statickou kameru, ale v praxi už se to teda ovládá hodně těžko pání. Na druhou stranu právě tyhle ty statické kamery, které tam jsou, tak zase pro mě dělají Resident Evil tím správným hororem, protože ta hra je těžká. Je těžká i vzhledem k tomu, že ty mechanismy další, to znamená, já nevím, jako žádný automatický léčení tam samozřejmě není, musí sbírat ty rostlinky, jo, a tak dále, jo, nic ti ta hra nedá zadarmo. Ukládání musíš běhat samozřejmě ke psacím strojům, jo, mapa, sám musíš přijít na docela jako těžký hádanky občas.
Tak ale tyhle občas i mrtvý úhly těch kamer, kdy jako nevidíš, kam vlastně jdeš, tak jsou to, co hrozně zvyšuje i po těch letech, pořád to funguje, tu intenzitu toho strachu, který u toho člověk má. A snad ne jako strachu z nějakého děsu, podobně třeba jako u playable teaser, že jo, na Silent Hill, ale takovýho toho, jako takový ty úzkosti, že víš, že jako když zklameš, tak tě čeká jako minimálně dalších 15-20 minut přesně. A to je na jednu stranu super a opravdu to jako dělá tu hru velmi intenzivní. A na druhou stranu je to zase další věc, která si myslím, že takový ten hřebíček do moderní rakve, který vlastně zabraňuje novým hráčům vůbec jako projevit o to nějaký zájem, když zjistí tohleto. A těžko říct, jako já vždycky jsem tím přemýšlel, že je to zkrátka trend. A vždycky jako nevím, jestli se mi to líbí nebo nelíbí. Chvilku se mi to líbí, ale i na konci hraní tyhle HD předělávky už jsem trochu pěnil teda jako. Já jako jsem během toho zkoušení cítil takovou velkou jako rozpolcenost, jo, a ta opravdu vyplývá z toho, že mi ta grafika přijde super. Já samozřejmě vím, že se nemůže měřit s těma aktuálníma největšíma peckama, ale tím, že já jsem hrál nejen tu původní hru, ale hrál jsem i ten primární remake, ze kterého tato ten HD remaster vychází, tu GameCubeovou. A v tom roce 2003 nejen, že ta hra vypadala oslnivě, a tehdy nám ještě tak nevadilo to, že využívá ty 3D modely, které na tehdejší dobu byly extrémně promakaný, a to statický dvourozměrný pozadí, který jenom vytváří tu iluzi, že se pohybuje v nějakém trojrozměrném světě. Tak v tom roce 2003 mi furt přišlo, jo, ta hra je prostě furt prostě moderní, furt má co nabídnout, furt je jako současná, byť i tehdy, z tehdejšího pohledu, byl samozřejmě žánr survivor hororů už trošku dál. Dneska, když si vždycky klademe v recenzích nebo při hodnocení těchto prostě remakeů, remasterů, HD portů otázku, jako jak ta hra přežila nebo vlastně komu je určená, tak zdráhám se jí doporučit někomu, kdo ten Resident Evil nehrál. Na jednu stranu samozřejmě ano, platí, jako, že to je ideální možnost, jak jako si osahat tu historii na vlastní jako ruce, na vlastní kůži a nečíst jenom o ní a mít možnost se s tím seznámit, ale na druhou stranu bych se jako bál to úplně s klidným svědomím prostě doporučit někomu třeba, komu je, co já vím, prostě 10, 15 let, i když ty bys asi podepsal, že to by si správně ani třeba neměl hrát a tak dál. To je pravda. Těch 15 myslím, že už úplně. Vlastně není to proto, že bych chtěl jako současného hráče podceňovat. To vůbec ne, o tím to vůbec mu nechtěl bych nějak přivdět. Ale vidím to sám na sobě, s jakou nelibostí jako se vracím k tomu, co tehdy bylo trendem. A ty si to ještě nezmínil, to je věc, která by mě jako extrémně štvala, nebo musím se obrnit trpělivosti, až budem pokračovat v tom hraní, inventář, práce s inventářem. No, to je šílená, protože ty máš v tom inventáře 8 položek, 8 míst, okamžitě je zaplníš, protože, jak jsi sám říkal, pořád potřebuješ něco sbírat, ty kitky, kterými se léčíš, sbíráš ty pásky, aby si mohl vůbec uložit u toho psacího stroje, tak potřebuješ ten pásek jako takovej. No a než narazíš na truhlu, do který máš možnost to uložit, aby si to místo uvolnil, tak to je neustálej boj, jako co vyndat, budu to teďka potřebovat. No. Já si taky myslím, že moderní hráč by to taky asi hrál s nějakým, nesnad jako návodem ve smyslu běžte doleva, běžte doprava, ale s nějakou aspoň příručkou nebo s nějakýma tipama, co dělat nebo nedělat, protože to je speciálně další věc, ten inventář. Když to hraje člověk, který to nezná, tak sbírá všechno automaticky. Ale opravdu, jako abys to mohl dohrát v klidu a přesně než tu truhlu vůbec najdeš a aby se mohl odkládat, tak jako třeba objevíš nějakou věc, která ti jako jasně evokuje, že to asi bude nějaký jako příběhový předmět, ale ty jako v tu chvíli nesmíš sebrat, protože za 6 zatáčkama tam bude zase nějaká rostlinka, která ti doplní zdraví, když tě prostě náhodou kousne nějaký zombík. No, sečteno potrženo, opravdu hodnotit, jestli je Resident Evil HD dobrou jakoby volbou i pro vývojáře něco takového znova pouštět do světa, to je opravdu složitý. Nostalgici plesají, já si myslím, že všichni, kdo ho hráli, Residenta, a třeba minuli i tu GameCube verzi, protože to vlastně, že vyšlo na GameCube, pak vyšlo ještě na Víčku znova, ale pořád to bylo, přesně, pořád je to jako Nintendo exkluzivní věc, takže tohle je poprvé, kdy opravdu ty PlayStationisti a potažmo i nějaký PCčkáři se k tomu prostě mohli jako vrátit, tak to je super, to si myslím, že neprohloupíte. Ale vy všichni ostatní, vy mladší, kdo sice slýcháte o Residentu Evilu a hráli jste třeba nějaký další díly, tak se rozmyslete opravdu, jestli zrovna do tohohle z toho HD remakeu byste měli dávat vaše peníze.